Třebová sice není Praha, ale má náplavku. Stačí jen, když v Bezděkově přejdeš jednu lávku. Jenom aby bezdomovec nebo hůře feťák neudělal z konturáje jeden velký smeťák. Jak to máme, tak to dáme, nám hotel rozpězda však tu prospěchu. Už se stavba nezastaví, objekt má i střechu. Názor lidí zřejmě nebyl vážně slyšán dosti. Ať se zeptáš kohokoliv, řekne to jen z kosti. Jak to máme, jak to dáme, jak to asi je. Kam se mrkneš, lávka přes koleje, bude mít ti i vyhlídku, to vážně příjemné je. Až bude vlak projíždět, i snad lidi nenapadne, že vyčůrat se z vyhlídky je dolů velmi snadné. Jak to máme, jak to dáme, jak to asi je. Momentálně velké investice, třeba Krunák u Koráda mění se silnice, také domov seniorů před očima roste, raději už o přihlášky urychleně proste. Jak to máme, tak to dáme, jak to asi je. Knihovna se také do finální útoky. Upravuje se i do hladní útroby. Také škola na Parníku konečně má hřiště. No a co je nového, vám zase řekne příště. Jak to asi je. Děkujeme vám za váš potlesk a hlavně za to, že jste za námi sem zase přišli.